Tak výborný manšaft, proti kterému jsme hráli a hráli jsme dobrý zápas. Nedělali jsme moc chyby a hráli jsme, co jsme potřebovali, takže hrajeme back to back, dneska letíme do Nashvillu a důležitý vítězství pro nás. Tak my jsme byli v klidu, my jsme věděli, že hrajeme docela dobře, my jsme měli 16 střel na bránu za první třetinu, takže to byla jenom otázka času, kde to tam padne a byli jsme trpěliví a pak se to ukázalo. No. Já, možná nikdo jo, já určitě ne. Je tam, co já vím, tak ty týmy v té východní konferenci jsou všichni vlastně mají úspěšnost zápasů vyhraný nad polovinu, takže ještě na to brzo. Taky mu 19 let, od začátku sezóny hraje výborně, takže to je back, který opravdu to bude hrát strašně moc dlouho a dobře, takže to je obránce, který opravdu má přehled o hře a určuje se tempo určuje tempo hry. Nebyl čas, abych pravdu řekl. Já jsem moc s Kempou na ledě nebyl, my jsme hráli proti Kýtovi, takže tam na to moc času nebylo, ale dneska Kempa, já jsem na něj koukal, když jsem byl na střídačce a hrál opravdu výborný zápas, měl šance, Brusel podporoval útok, takže dobře pro Kempu.